Takže náš svazek obcí vznikl před třemi lety, kdy jsme se domluvili prakticky na jiném dobrovolném svazku, že z hlediska toho očekávaného nebo té očekávané změny v odpadovém zákoně musíme znát toho, jakým způsobem naše obce hospodaří s odpady, jaké mají naše obce vlastně produkci odpadu a v jakém složení. A v té době svozové firmy, které od nás svážily, tak nám takové informace neposkytovaly. A my, když jsme si říkali, že když s tím máme my pracovat a jako obce jsme zodpovědní za produkci odpadu našich občanů, tak tyhle informace potřebujeme znát. A tohle vlastně byl asi úplně do úvodu ten prvopočátek, kdy se nás vlastně sešlo 16 starostů a po konzultaci asi po půl roce, na konci roku 2021, jsme založili tedy nejdříve dobrovolný svazek Uberonské odpady. Tento dobrovolný svazek Uberonské odpady je mateřskou organizací pro svozovou firmu Uberonské odpady s Prahou. Takže nás 17, nebo nás 16, letos od srpna jsme přibrali 17. obec. Tady jsou to obce od Černošic, když si představíte řeku Beronku, jak se liné pod Brdy, tak prakticky až po Tetín, tak to jsou vlastně obce, které naše SROčko Obero sváží. Počet obyvatel našeho svazku se blíží k 30 tisícům a vlastně tím, že od letošního září jsme začali svážet i město Rovná, tak svazek, nebo spíše celá ta oblast čítá asi 33 tisíc obyvatel. Takže ono to bylo takové, já si vždycky říkám, že je to docela zázrak, že se prostě takový počet obcí sejde, domluví. Sice existuje i daleko větší systém, třeba na Vysočině, Sumpově hlava, tak ty sváží asi 103 obcí, což je úplně jako fakt zázrak, že ti starostové opravdu mají takovýhle jako jeden cíl, vědí, proč vlastně takovou firmu provozovat. Protože něco si provozovat, prostě mít nějaký majetek, tak to samozřejmě zavazuje a vlastně je tam taková ta odpovědnost toho, a děláme si to sami, ale musíme taky vědět, proč a jakým způsobem. Což my vlastně to, jakým způsobem to děláme, tak samozřejmě učíme. V současné chvíli je ve vedení svazku vlastně 5 starostů, které tvoří předsednictvo a firma jako taková má v čele 3 jednatele, kdy vždycky 2 jednatele jednají dohromady minimálně 2 jednatele. Celá firma je pod vedením vlastně provozního ředitele a máme kolem 30 do 35 zaměstnanců podle sezónnosti. Takže v současné chvíli operujeme s 6 auty, s tím, že jsme začínali tak, že 4 vozy jsme pořizovali na úvěr právě v tom roce 2022. Rozjížděli jsme se k 1.7. roku 2022, takže první polovina roku 2022 byla skutečně o tom, že jsme domlouvali, kde bude naše provozovna, domlouvali jsme, jakým způsobem budeme mít vlastně vysoutěženo. V té době to bylo velmi těžké, protože prostě jako něco vysoutěžit, dodat bylo obtížné. V tom roce se vlastně také kvůli válce na Ukrajině zvýšil vlastně docela skokově i poplatek za všechny pohonné hmoty. Z toho to je docela zajímavý rozjezdový rok. Nicméně naše společnost v současné chvíli má tedy 4 velké kouka vozy trojose, jeden vůz, který má jenom dvě osy, je menší právě pro takových uličky, které máme ve Všemarech nebo v Hlásné Třebání, které jsou velmi úzké. A pro svoz kontejneru se spodním výsypem je také vlastně nakoupen auto s hydraulickou rukou. V současné chvíli, nebo spíše od začátku, to, jak jsem řekla, že jsme vlastně začínali s tím, že potřebujeme mít informace o tom, co svážíme, tak všechna auta jsou vybavena vážným systémem. Statické váhy jsou právě v autě s hydraulickou rukou a dynamické váhy jsou na každém autě, které jsme pořizovali.
tohle bylo vlastně jakoby největší investice, kterou jsme od začátku prostě ladili a řešili. A nakonec tedy vlastně náš software, který potom přenáší veškeré informace z VAH, tak fungujeme se společností Innisoft. Společnost Innisoft nám dodala také software ICHI, který se jmenuje ICHI a Envitu. Všechno je monitorováno právě kamerovým systémem. Kamery jsou umístěné na voze, tak abychom viděli, které a jakým způsobem tedy popelnice svážíme, jak se s těmi popelnicemi zachází. Také občas, když reklamují naši občané, že jim nebyla svezena popelnice, ale vlastně kamery odhalí, ale vaše popelnice vůbec nebyla na ulici, takže bohužel nebylo moci jako v našich silách jí svést. Takže to je vlastně o tom, že veškerý informační systém jsme se snažili doladit tak, aby kromě toho, že informace má svazová firma, tedy společnost Oberol, tak každou tuhle informaci vlastně dostává přes ten systém ICHI každá obec. Takže obec si může potom zkontrolovat hned po té, co se vlastně svazovaný území provede, tak vlastně jaké popelnice, co se vlastně všechno svezlo a v jakém objemu. Takže na začátku to, kdy ten náš cíl je a bude mít produkci odpadu pod kontrolou, tak byl řešen s tím, že chceme vědět, koho svážíme. Takže také to znamenalo také očekovat si všechny nádoby, které obsluhujeme. To znamená nádoby tedy občanů, nádoby podnikatelů, ale nádoby i obcí. Bylo to také o tom, že tyto nádoby, které jsme čipovali, tak ne každý systém čipů byl vhodný pro každý typ nádob, tak to jsme odhalovali, ano, tak pokud máme nádoby, které jsou umělohmotné, tak tam jsou čipy, pro které ta nádoba má připravené místo. Pokud je ta nádoba jiná, je kulatá, nebo jsou to velké vakuumové kontejnery, tak jsou tam čipy, takzvané diamanty. Potom budu mluvit dál. To znamená, že víme, koho svážíme, jakým způsobem je svážíme. A na základě těchto dat vlastně jsme schopni provádět analýzy svozu. Na základě těchto dat jsme schopni i upravit systémy svozu podle toho, kdy pokud starosta na začátku celého svozu řekl, my jsme byli zvyklí, abychom byli svážení, nebo aby všechna místa byla čistá. Takže jsme svážení třikrát týdně, ale potom jsme zjistili, že je to třeba zbytečné, protože když se prováděl svoz v pondělí, tak kde se zvedlo třeba tu náměstě plastu, tak ve středu ten systém jako takový mohl být vypuštěný, protože tam najednou toho plastu bylo hodně málo a ta jízda byla zbytečná. Takže i tohle jsme si mohli vlastně vyhodnocovat a zefektivnilo to potom svozové trasy. No a v obcích, kde vlastně všechny tyhle informace už ty dva roky sbíráme, tak tím, že starostové mohou pracovat vlastně se svými občany, tak zjišťují, že občané, když dostávají informace a informace jsou srozumitelné, pravidelné, tak ti občané dokáží potom efektivněji řídit a potom pomáhají obci vlastně snižovat množství směsného odpadu na občany, které tam máme. Takže to je potom také jakoby další věc, protože i ti občané vědí, že se sami provozujeme systém toho odpadu. Další informací, to, co vlastně jsem řekla na začátku, tak my jsme v současné chvíli vlastně na takovém tom bodě, kdy víme. Zahájili jsme svoz, máme dva roky sběru dat, které vlastně máme v současné chvíli k dispozici. Pravidelně komunikujeme s dalšími spolky, s dobrovolnými svazky, případně společnostmi, které jsou ve vlastnictví obcí. Vyměňujeme si právě ty příklady dobré praxe, hrozně dobrá věc, kterou děkuju i Arnice, protože to, když proč tedy objevovat objevené, že jo, jak se říká. Další věcí je také i to, že společnosti, které a ty technické služby, které sami sebe, nebo které sváží svá města,
tak jsou relativně blízko nás, protože ty informace si sbíráme, jak třeba v Dokase do Kříž, nebo v technických službách, ve Svetesci u Prahy. Ta sdílenost a možnost vlastně, protože my jsme konkurenční firmy, tak nám velmi pomáhá. To, co bylo velmi důležité, aby s celým tím systémem uměli pracovat i pracovníci na obcích nebo pracovnice, tak bylo to, abychom je mohli proškolit a tomu systému i či rozuměli, aby věděli, co ze systému můžou vlastně dostat. To se budu vlastně vám ukážu později. Stejně tak jsme potřebovali také odchytat věci, které se týkaly toho, že některé odpady, když jsme je vlastně dali na výsypky nebo odpadové nádoby, tak jako kdyby nám nefungovaly, jako kdyby se vlastně jakoby ty čipy, které byly na popelnicích, jako kdyby nebyly zaznamenávány tím systémem. Takže tady tím jsme se museli také prokousat. V některých obcích, kteří přešli na door-to-door systém, tak tam došlo v současné chvíli i k tomu, že se snížily opravdu množství směsného odpadu, ale v tu chvíli tam došlo i ke změnám v trasách, taky s tím jsme se museli vypořádat. A také to, že jsme si mohli vlastně také vyměnit tu informaci o tom, že pokud nebudeme nabízet týdenní sběry směsného odpadu ve všech obcích, tak vlastně a přejdeme na 14-denní, případně na měsíční svoz, tak v tu chvíli ten směsný odpad bude také vlastně v těch obcích vlastně. Takže to byly také poznatky, které potom při našem setkání některé obce změnily. A to, co jsem říkala na začátku, že jsme velmi rádi, že se k nám připojují další obce, protože můžeme zefektivnit potom vlastně naše služby tím, že už máme vybudovaný nějaký fixní aparát, který potom vlastně nabídneme třeba zrovna městu Lubna, která se připojila teď v poslední chvíli. Naše obce byly proškolované právě v systému IČI, aby přesně mohli vidět, jakým způsobem se podívají na to, jaké auto je sváží, co všechno můžou vidět. My vlastně snímáme s frekvencí jednou za 3 sekundy, se pořizují snímky, takže vlastně ty obce jako takové vidí, jak ten svoz samotný prochází, probíhá. A obce jako takové potom vlastně na každé konci toho svozu vidí, kolik tun jednotlivých odpadů byly svezeny. To, co jsem říkala, že jsme potřebovali i zkontrolovat, jak nám vlastně systém funguje, tak probíhala i testovací vážení. Ta testovací vážení jako taková byla se zástupci všech firm, kteří se podíleli na tom, aby ten náš systém fungoval. Takže účastnili se dodavatele vážního systému, tam bylo také dodavatele toho evidenčního systému, který používáme, což je INISOC. A generální dodavatel vozidel byla společnost Komunální technika, která zastřešovala to, aby nám to vlastně všechno zapadalo dohromady. No a samozřejmě jsme potřebovali vědět, jakým způsobem to funguje na jednotlivých autech, takže se vlastně opět testovali, jak ta technika na ukavozech, tak i technika na svozovém autě s hydraulickou rukou. Z toho všeho jsme vlastně jako mohli vyredukovat a říct si prostě nějaké závěry, které ovlivňují to, jak ten systém funguje, jak je úspěšný, jak je dobře čitelný. Řešili jsme, a to byl náš problém, kdy jsme museli začít pracovat vlastně s našimi záložníky, jak vlastně tu nádobu nasazují na výsypku, jakým způsobem vlastně pomáhají. To znamená, hned na začátku jsme řekli, že by neměli svážet vlastně tak, že budou házet pytle, které někde najdou vedle odpadových nádob, ale že vždycky musí dát do odpadové nádoby, protože ta odpadová nádoba jako taková se přečte čipem. Takže pokud vyndají pytel z nádoby a hodí ho do auta, tak vlastně my nedokážeme potom identifikovat, komu takový pytel patří. Dál je tam samozřejmě automatický režim vážení a zároveň občas se stává, že pokud auto najde nějakou nerovnost, tak vlastně se nemůže vybalancovat váha a špatně hlážit. Takže tohle všechno jsme si vlastně nějakým způsobem vyhodnocovali, abychom vážení jako takové mohli
mohli narovnat na správné údaje. Co se týká toho, že některé nádoby od našich občanů nebylo možné pořádně vlastně na tu výsypku zavisit, protože měly ulámané vlastně okraje. Některé nádoby byly načipované na nepevné místě a potom vlastně anténa vozidla i nebyla schopna přečíst. Potom také byla taková věc, kdy jsme řešili s našimi občany, že některé nádoby bylo nutné úplně vyměnit, protože třeba měli i úplně uhnilá dna, takže jako špatně se potom balancovalo s takovými nádobami, takže to bylo také jako nutnost komunikovat se zástupci obcí, aby to komunikovali se svými občany. Tady v tom případě jsme vlastně také definovali to, jaký odpad může být v takových nádobách vlastně dáván. A to, co jsem říkala, často také docházelo, co jsme poznali z těch kamer, po svýmu představení nádob, který se budou té nádoby. Takže tohle všechno, když jsme si vlastně vyhodnotili, tak a vše se vlastně dodržuje, tak potom nádoby jako takové mohou být vysypávány včas, mohou být vysypovávány tak, že jsou přiřazeny vždycky podle čipu k jednotlivým nemovitostem a také dochází vlastně ke kvalitním vysypávaným nádobám bez nějakého poškození. Všechny tyhle závěry jako takové tak byly potom komunikovány s jednotlivými společnostmi, takže vlastně jak společnost LT nebo Inisoft, to jsou společnosti, které spolu spolupracují, tak i společnosti Tantron a i k nám. Vlastně to znamenalo, že jsme se domlouvali, odškrtali jsme si naše úkoly a je pravda, že na některých věcech stále musíme pracovat, ale jakoby řada věcí se vlastně vysvětlila. Tady v tom případě bylo hodně zásadní, kdy jsme prakticky jakoby zjišťovali, ano, když si označujeme naše nádoby, přeřazujeme si je k jednotlivým číslům nemovitostem a zároveň každý čip je potom přiřazen k jednotlivým obcím, protože u nás je takovéto specifikum úpravy, kde jednotlivé obce vlastně zůstají, takže ty řidiči vůbec nemusí řešit, že přijíždějí do Břichově, do Letů, do Řevnic a všechny ty obce jakoby mají společné ulice. Na jedné straně je to jedna obec, na druhé straně ulice je druhá obec, ale to, že každý ten čip patří potom pod jinou obec, takže takhle se rozřazují potom jednotlivé náklady k množství odpadů, které patří do té správné obce. Takže každá obec dostala potom od nás takovýhle obrázek, aby si zkontrolovala, jestli vlastně vůbec mají ty popelnice správně načipované, aby jsme byli schopni přečíst. Tak, a co nás v současné chvíli čeká? My se vlastně scházíme se všemi starosty a ze všemi starosty, abychom si každý měsíc vysvětlili, nebo spíše poreferovali, podali report, jak jsme na tom právě s tím, kolik který a jakých odpadů se sváží, jak si stojíme ve finančním hospodaření firmy. Také vlastně doporučujeme komunikaci ve směru k jejich zastupitelům, případně i k jednotlivým, i k podnikatelům, firmám, k obyvatelům. Zároveň v současné chvíli se snažíme vyladit firmní procesy, tak aby všechny naše procesy znamenaly a byly dostatečně průhledné a srozumitelné starostům, kteří si zajímají, ptají se. Pravidelně chodíme i na jednání rady nebo zastupitelstva do obcí, když si žádají vlastně to, že potřebují referát, potřebují jakoby něco vysvětlit. Zároveň také se snažíme spolupracovat, nebo navázat spolupráci se spalovnami. Zkoušeli jsme na vozy, my jsme vlastně na té jižní straně Prahy, takže to máme asi hodinu a půl na Zebo do Chotíkova. No a potom také jednáme se spalovnou v Malešicích, protože to, jakým způsobem se bude vyvíjet odpadové hospodářství po roku 2030, tak se snažíme mít otevřené dveře vlastně nejen na těch skládkách, ale vlastně také v těch spalovnách. A další věc, pokud máme těch 30, případně 35 zaměstnanců, tak potřebujeme pro ně najít práci na celý rok. Takže se snažíme rozšiřovat činnost i do komunálních služeb
abychom případně v zimě, když se nesváží bioodpad, tak abychom mohli nabídnout obcím třeba údržbu, pokud se má udržovat sníh, ulice, zametání. Takže další služby vyvíjíme pro to, abychom vlastně zajistili práci našim návozníkům. Tak, a v tomto případě samozřejmě všechno něco stojí, takže pravidelně si vyhodnocujeme náš finanční stav. Od začátku, jak říkám, nebo jak jsem začala, každý vlátek zavazuje svého vlastníka, takže my se snažíme od začátku tedy vyhodnocovat to, kolik nás to všechno stojí. Také tady bylo řečeno, že nikdo z nás nemůže počítat s tím, že se odpadové hospodářství bude zlevňovat. Nebude se zlevňovat to, jestli to chceme všechno vážit, chceme mít přehled, tak to vlastně něco stojí. My jako organizace jsme začínali vlastně s tím, že jsme byli na zelené louce a začali jsme vlastně nákup našich vozidel řešit úvěrem. To znamená, že první rok jsme prakticky skončili ve ztrátě minus 5 milionů. Druhý rok jsme skončili ve ztrátě minus 1 milion, což byly vlastně úroky a odpisy. A letos to vypadá, že budeme pravděpodobně jakoby ve výnosu, který se bude vlastně dávat do fondu, do investičního fondu, plus minus nějaký 3 miliony. Takže všechna tahle naše snažení jsou vždycky se propisují samozřejmě do toho, kolik celý systém stojí, jakým způsobem ho hospodaříme, jak schopni o tom systému jsme schopni komunikovat, jak jsme schopni zefektivňovat náklady, které naše firma má, jak jsme schopni zanalyzovat všechna data, která jsme si pozbírali. My jsme vlastně začínali s tím, že nemáme pořádné informace a v současné chvíli už máme vlastně vyhodnocení za 2 roky vlastně naší práce. A i tohle je věc, která nás posunuje dál a jsme schopni potom, pokud máme další zájem se ze strany obcí, tak jsme schopni říkat, ano, tak takhle to vypadalo na začátku, teď jsme tady. Pojďte si udělat svoji vlastní takovou inventuru toho, co po svých odpadech víte, jestli jste schopni začít čipovat nádoby, jestli víte, jaký třeba kolik máte kilogramů odpadu na jednotlivého občana. Tak tohle všechno vlastně jsou věci, které my teď vlastně známe. A začínali jsme s tím, že jsme vlastně věděli nulu. Tak to byla asi vlastně naše cesta, kterou jsme začali před 2 lety a já doufám, že budeme pokračovat a uspěšně pokračovat dál. Tak to je vše. Mas eu não